Toto video vám přináší Game Center. Nová doplňková aplikace k App Gallery stáhnutelná na všechny Android zařízení. Na Game Centru naleznete zbrusu nové hry, předobjednávky na nové exkluzivní mobilní hry, články a žebříčky o populárních hrách a speciální promo akce. Její hlavní tahák je skvěle udělaný věrnostní program, ideální pro některé z nás. Pořádný platíče. Za nakupování ve hrách postupně získáváte věrnostní odměny v podobě slehových kuponů dostupné pro všechny hry z App Gallery. Pro klejmnutí musí uživatel utratit alespoň 0,01 eura ve hře, kde chce kupony použít. Čím více utratíte, tím větší a lepší věrnostní odměny získáte. Věrnostní odměny si můžete klejnut vždy první den nového kalendářního měsíce a jsou kalkulovány na základě toho, kolik jste ve hrách utratili během posledních 12 měsíců. Stačí například utratit přes 100 euro ročně, což upřímně pro většinu z nás v tankách není problém, a budete si moci tři čtvrtě roku každý měsíc vyzvedávat 40-eurový slevový kupon. Kupony klejnete přes váš účet, dále pak měsíční odměny nebo monthly rewards, záleží na jazyku vašeho game centru, Kupony, a tam vy zvednete právě ty vám dostupné. Pro jakékoliv další dotazy se neváhejte obrátit na support Discord, jenž naleznete v popisku videa. Ahoj, já jsem Ksero. je tady další pondělí a to znamená, dneska se podíváme opět na nějaký nejlepší replay od vás divácky za poslední teďka uplynulý týden. Dneska se podíváme na bitvu od hráče Aidmix uh, s pademkou v PBR. Naprosto famózní stroj, tenhle ten tank uh, dostal v vlastně během posledních tří pečů ve dvou pečích nějaký změny. V jednom peči lepší uh, reload, ale o trošičku menší alfu, minus 10 alfa, ale plus půl sekundy na reloadu a teďka v posledním peči dostal pademka PBR. A vypadá krásně, její armor je teďka velmi zajímavý a celkově je to pravděpodobně jedno z těch lepších desítkových medek. Uh, koukám, že Aidmix tady hraje zajímavý setup, hraje jenom uh, jedné opravy, respektive uh, full kit, a engine boost. Což na té pademce je pochopitelný. A v tom ohledu, že v spademku se dá úplně skvěle ramovat. Vy máte maximálku 60. Jste velký, jste těžký, máte hodně tvrdý předek, to znamená na ramování pademka naprosto jako dělaná. Takže tady to se nedá považovat za chybu. Spíš je to prostě pravděpodobně jenom záležitost playstylu, uh, na který je Aidmix zvyklý. No, uh, mapa Canyon docela... Hm, asi v pohodě mapa na pademku, ovšem jsou lepší metka, lepší tanky, na kterých, uh, s kterýma, pardon, uh, tady zahrajete, uh, Trošičku, co je u té pademky neúplně dobrý, tak je ganeprese, která vám tady na medu sotva stačí, ale Aidmixovi tady sotva krásně stačí uh, na tu stokou S75, která je tamhle vzadu, ani se po, uh, pořádně nestěla dostat z báze. No a uh, vidíme, že v podstatě celý kompletně uh, Aidmixův enemy team jel uh, na jich, na tu mapu, na minimapě tady do té spodní části uh, z Aidmixovo spawnu doprava. Zatím tady má jako naprosto nádhernou farmu uh, nějaký ty rány do té S75, tady trošku strestal uh, TVPčko, TVP, teďka tady trestá Jachpantra. Možná bych tady tu ránu, možná i tu ránu předtím zkoušel uh, mířit do pásu toho prasete, zkusil bych ho treknout, aspoň, z, aspoň z něj třeba vybejtit opravy, v lepším případě ho na tom treku udržet a rozfarmit si ho. To byla možná Malinká chybička, kterou tady Aidmix udělal. A další možná chybička. Já bych tady nepíkoval takhle. Já bych sem píkoval uh, sidescrapem. Ale to je jenom uh, taková jako moje uh, asi. Protože tady jde o to, že takhle jak píkuje Aidmix, tak ho to prase mohlo, mohlo střílet. Počkejte, já se rychle dolítnu cca do pohledu toho prasete. Jo. Prase mohlo střílet Ademix do veny. Kdyby tady sidescrapoval, tak... Myslím si, že ta šance dostat damage by byla menší, ukazovala by menší spot, ale to prase se mu stejně ránu nedalo, takže tohle je čistě jen a pouze polemizace. Tak, už má 3000 damage, zatím pořád využívá tady ty pozičky, jedna a druhá rána do T54. T54 má v příštím peči dostat zajímavý buffy, buff DPMK toho děla, který vede na t 6 d plus buff turret armoru. Uh, myslím si, že 5.4. bude docela zajímavý stroj příští patch. Mohla by taky dostat PBR třeba konečně, ale uh, fekečko je příliš zaneprázdněný tím, aby dával do PBR vymyšlen tanky uh, hybridního národa. Nevadí. Uh, další tank vyřešený, no a teďka uh, Score už vypadá vel, velmi příznivě. Uh, Aidmixův tým vede 3-1, no a teďka jenom, v podstatě jde o to, se dostat nějak dopředu, využít DPM ty pademky a s farmy si ještě co nejvíc damage. Čemuž tak nádherně napomůže tady ta full HP uh, E100. TP4 tady zkouší na 8 nějaký play, což samozřejmě mu úplně nevyšlo. Uh, ještě uh, Edmixu v tým pomohl s tím kilem na tu p což nebylo něco úplně jako extrémně potřebného. Ale ta pomoc tam přišla, no a teďka jako úplně zadarmo farma. A teďka rozhodnou se, hm, farmit e -stovku, nebo si farmit tu stáru. A jelikož ta e -stovka se na 8 teďka točí, on se točí, a, tak pravděpodobně teda ta E100 bude na řadě. Ona se teďka a, je zmatená, neví kam koukat dřív, jestli na tu 5M Hevinu, nebo tady právě na id No a tadyhle přijde už a, konečně nějaký detrek, e -stovka vypadá, že bez oprav, nebo to vzdal. Uh, to, že se bude opravovat a to je krásná další rána se zápalem. Idmix už má 6500 a tisíce damage. Další rána. Tady tu ránu bych uh, zase mířil sem dolů na ten pás. Uh, ta stovka už měla jednou uh, ty nádrže poškozen. Uh, možná bych se snažil o druhý zápal, ale to je v podstatě už jenom drobnost. Další rána. Další rána, vykřičníček a už je tady přes 7000 damage, konkrétně 7600 a ještě tam padá ten kill za těch 11 damage. Uh, takže finálně jeden kill a krásných 7661 damage. Uh, opravdu moc pěkná farmička s pademkou, uh, moc pěkná ukázka toho, jak je ten bufflay reload na té pademce znát, i třeba v tom, pokud jste schopný, nebo už jenom v tom, pokud třeba si highrolujete, což je něco, co nemůžete ovlivnit, ale pokud si highrolujete, tak je ten nižší reload prostě znát. Uh, ten nižší reload je taky je hodně za uhéček, protože... Alfa na standardní munici se snížila o 10, zlepšil se reload, ale ty hečky zůstaly. Furt těch krásných 450 damage. To je pokud máte možnost střílet s pademkou do něčeho hečka, střílet je konstantně, ideálně s adrenalinem, tak tam se pak ten damage output o dost zvýšil v takovýchhle bitvách. a Budete s pademkou jako šílený králové. Krásná bitva, MK, válečník, uh, ne, válečník tam není, MK high caliber spojenec, 15 na bounce, ano, 7600 damage, krásná bitva, 200 000 zárobek a uh, co se týče base expu, je tady 1607 base expu, base expu. Uh, krásná hra, uh, 24, 23, 22 efektivita, jenom dvě rány, uh, neúspěly s damagem, což je pěknej pěkný výsledek střelby, a já, Aidmixovi, moc krát děkuji za submentutí tady té bitvy, protože to byla moc hezká bitva s Pademkou. Pokud byste i vy měli nějakou opravdu kulervoucí nádhernou bitvu, nejlepší bitvu, kterou jste kdy zahráli, tak mi ji můžete poslat na náš komunitní Discord server, který najdete v popisu videa a tam do rumky replaye. Hoďte tam soubor toho replaye a napište tam pár slov, co se v té bitvě stalo. S jakým tankem, kolik damage, kolik killů, nějaký průběh třeba v pár slovech, třeba farma nebo ke konci, 2v5 nebo něco takového, ať na první pohled vím uh, aspoň nějaký trošku informace o té bitvě. Takže tak, v popisu videa taky naleznete to, je potřebné další odkazy, můj Instagram a taky můj e-shop touchgear.cz, kde se můžete koupit za prvé příslušenství pro hraní na mobilních zařízeních a taky můj merch první kolekci, která je stále dostupná a můžete se udělat radost i mě uděláte moc velkou radost. Je to jedna z aktuálních nejlepších forem, jak mě podpořit. Takže tak. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud to nezapomeňte na palec nahoru, nezapomeňte odebírat se zvonečkem a my se vidíme u nějakého dalšího videa nebo streamu. Mějte se a zatím ahoj. A hodně štěstí do dalších NRT bitev na příští týden.